last one day, thank you very much for your support to me in Nouvelle-Tilty. And I want to invite you also for my new festival, for fashion show and tourists in Sharm el-Sheikh. Last one, really I appreciate for all the support you do it for me in Nouvelle-Tilty. Thank you. Ahoj, tady Lenka Josefiová, Miss European Tourism 2015. Zdravím vás z krásného ostrova Malta, kde jsem byla porotkyní v soutěži tohoto ročníku Miss European Tourism. A jsem velmi šťastná, že jsem vyhrála cenu jako Most Influential Tourism Star 2016. Děkuji moc za podporu deníku Plus jeden deň. Děkuji moc.